Neboj se, v klidu, nejsme pod dráhu. Já se bojím. Neboj se. Tak tohle je super. To je paráda. Tak kdy to otevře? Já nevím. Podle mě. Co? Tak to je fakt nízko, ty vole. Je to tady. To je fakt nízko. To je dobře. Tak jste nízko. Je nebezpečný trošku. Jo. To musíme otevřít každou chvíli. A už to padá. Ty vole. Tak to je hustý. Tak to je crazy. Jsou ty lidi. Nás krásně strachu. Já se snažím najít přítele, já jsem ho ztratila doslova. Mám prachy, jo, ale přes ty lidi se dostat. Kde je ten Maňa? Já nevím, kde je. Pokusím ještě něco sebrat.